Já bych teď chtěla zahájit křest knihy Dusivá místa od Shulamith Firestone. A chtěla bych jenom říct, že Shulamith Firestone velmi patří na toto místo, do této události, protože celý život od někud odcházela a vracela se jako někdo jiný. A jenom bych chtěla říct něco o jejím životě. Ona vyrostla v ortodoxní židovské rodině, konzervativní židovské rodině někdy ve 40. a 50. letech. A potom vlastně ten první odchod byl odchod z té rodiny, odmítnutí té rodiny. A šla studovat umění na uměleckou školu. A pak v 60. letech studovala v Americe umění a shledala to jako velmi patriarchálním a konzervativním prostředím, takže velký překvapení, takže z tohoto prostředí také odešla a našla se ve feminismu, žila v New Yorku a byla součástí radikálních feministických kolektivů, napsala velmi radikální feministický manifest Dialektika sexu a vlastně potom, ale vlastně i se odstřihla od tohohle prostředí, taky nějakým způsobem zklamalo a odešla. A vlastně pak velkou část svého života strávila v psychiatrických, různých psychiatrických zařízení. A vlastně tahle knížka je její život vypálený do papíru. Vy, kteří přicházíte svědomím i náhodně, přijměte sebe jako strážce několika Shulamithových slov. Některé z jejich věd přijměte a neste jako poselství jejího nelidského konce. Kniha Dusivá místa, kterou společně čtíme, je o poradění, která nevidíme, a přenášíme jako tradici, rituál, s omluvou každodennosti se blížíme do míst bez vzduchu. Křest jako církevní patření odebíráme a vytváříme pouto lidských bytostí. Hledáme citlivost a společenskou radost z vykoupení se prostřednictvím nás samotných. V hluboké víře se rozhodujeme stát se nositeli drobných ideí. Vypalte slova do knihy elektrickou pájkou. Vyjměte je a přeneste do silonového koberce. Učiňte toto zranění nevratně v tomto obyčejném dni. Učiňte toto zranění. Poničte nevratně v tomto obyčejném dni. Svědomím i náhodně. Přijměte sebe jako strážce několika Shulamithových slov. Některé z jejich věd přijměte a neste jako poselství jejího nelidského konce. Kniha Dusivá místa, kterou společně křtíme, je o poranění, která nevidíme a přinášíme jako tradici, rituál a s omluvou každodennosti se blížíme domů bez vzduchu. Křest jako církevní patření odebíráme a vytváříme pouto lidských bytostí. Hledáme citlivost a společenskou radost vykoupení se prostřednictvím nás samotných.
hluboké víře se rozhodujeme stát se nositeli drobných idejí. Vypalte slova do knihy elektrickou fajnkou, vyjměte je a přeneste do silnového koberce. Učiňte toto zranění, poničte nevratně v tomto obyčejném dni. Jednoho jarního rána jsem se probudila s klidem a mírem v srdci a se vzpomínkami na Marka, syna ruského rybáře z Minského venkova, kterého jsem naposledy viděla před více než 10 lety. Byl nádherný den a tak mě napadlo, že by mohlo být bezva za Markem zajet a zase se vidět. Vybavovala jsem si, že jsem mu na jeho starou adresu ve městě už jednou psala. Zajímalo mě, jak se má a jestli bych ho mohla navštívit. Na to konto mi zavolal nějaký milý mladík s britským přízvukem a prozradil mi, že Mark se už dávno odstěhoval zpátky na venkov. Dal mi jeho venkovskou doručovací adresu. Vzhledem k tomu, že můj dopis skončil na špatné adrese a mladík ho nepřeposlal. Nechtělo se mi hned psát další. Ke štěstí mi stačilo, že se s Markem můžu spojit, až přijde čas. A ten čas přišel právě teď. Scháněla jsem svůj nelinkovaný blok napsaných dopisů po všech čertech. Načež mi došlo, že jsem ho krátce před posledním pobytem v léčebně použila na sepsání poslední vůle. Tak jsem se vydala pěšky až do papírnictví, kde jsem si po chvíli hledání koupila úplně stejný blok. Ale když jsem dorazila domů a chystala se Markovi napsat stejně srdečný dopis, jako byl ten původní, zjistila jsem, že tu drahocenou adresu ve svém kroužkovém adresáři nemám a že nemám ani jeho městskou adresu. S jejíž pomocí jsem získala tu venkovskou. Důkladně jsem zalovila v paměti a nakonec si vybavila, jak jsem ve snaze začít znovu s čistým štítem v záchvatu šílenství vyházela nejen svoje prášky, ale i všechny papíry a kroužkové i jiné adresáře. Uvědomila jsem si, že už možná svého kamaráda Marka Petrofa nikdy neuvidím a nikdy se nedozvím, jestli se mu daří dobře nebo špatně, jestli se oženil a jestli tam někde v mé ještě pořád malá.